Vítejte zpátky, vítejte zpět, dámy a pánové, vítejte u Movie Night Live s pořadovým číslem. Nestihl jsem se kouknout. Dneska máme pro vás pikantózo věci. Já jsem se dneska rozhodl být trošičku jiný než na ostatních streamech. Dneska jsem se cítil trošičku rebelsky. A budeme pít nealko, takže bude výrazně menší sranda. Ale já jsem měl společensky náročnou sobotu. A jinak to nejde. To mi někdo poslal teďka nedávno a je to úžasný. Je to, co se děje na TikToku a možná mě opravte, jestli je to cokoliv jinýho, než si já myslím. Zanalyzujem to, jo. A tady je naše oblíbená Golden Girl Laduška. Má jeden ze streamů, kde se děje tohle. Cogrl, díky. Děkujem, Cogrl, jedeme volny, pojďme, musíme podat srdce z prstu, děkuju, Xogros, jen neuvěřitelný bomby, máme tam 374, wow. 50%. Pojďme, poli, noty, yeah. Srdíčka, všechno se to počítá. Takže pojďme tam něco co? Pořádnýho na HZ, let's go, boom. Tam nebylo reálně nic jinýho, než... Mě to připomíná mé rychlou hru na Barandově. Ale já se chci opravdu velké peníze. Ty korunky, perličky, autička, vlád. Yes, Benete AX, děkuju. To jsou bomby, pojďme, nesmíme to zastavit. Ej, růžičky, jo, všechno nám pomůže. Děkujeme moc, Benete AX, jo. Nesmíme zastavit. Ani náhodou. Sleduj. Protože mega bomby. Já nevím ani, jak se ten týpek jmenuje, ho nemůžu ani urážet jménem, tenhle jsem ty... Tak prostě ty se vyšachmatoval. Mega bomby! Ty donate bitva je normálně ta nejr***nější věc, co jsem v životě slyšel. Vybírají peníze na něco? Shopaholic Adele má donate bitvu s Adamem Kajumem, ty. Až mi Adam Kajumi zase bude tvrdit do ksichtu někdy, že on inspiruje mladí lidi, ty, k tomu, aby se jeden usmíval na druhýho. Jednou bych si přál vidět běžnou společnost, usmívat se jeden na druhého. Tak mu dám drku, ty. Mimochodem jeden velmi náročný. Normálně banda ču**ků, to je neuvěřitelný. Celý ten stream je založený na tom, že normálně škemrej u malých dětí o to, aby jim posílali peníze. A jdou do prdele. To jsem pochopil, že je nějaký duel mezi nima. Musíš to přepnout, Honzo. Ježišmarja, tak sorry, ale ty jsi tady ten stream. Já jsem pochopil, že jako oni mezi sebou jedou nějaký duel. Že se spolu bavěj, pak začnou ten duel, vypnou si zvuk toho druhýho a pak dělaj. Dělejte, posílejte, my chceme vyhrát, dělejte, je to 7000, dělejte, posílejte. Jako donate battle jsou prostě reálně ta nejr***nější. To není donate battle. Oni nějak někam musí prostě jako klikat a naklikat tam, tady nahoře, jak je ten bar, tak mezi spolu jako nějak soupeříš. Je to donate battle, bar se plní z dárků, Honzo. Neměl jsi pravdu. Vrať se a pikej. Zonič, potřebujem tě. It's Zonič time. Já tě tady pustím nejvíc motivační songu ever a řekneš jim na závěr něco. Zonič, improvizace. Teď je ta tvoje chvíle, Zonič. Celý tvůj život směřoval k tomuto momentu. Předveď, co v tobě je. Inspiruj druhé. Být lepšími lidmi! Nepropásni to! Já jsem moc motivace už, ty já jsem přemotivovaný. Já jsem úplně... Pod tlakem vznikají, ty ty řekni si o růžičky! Růžičky! Já chci růže! Hele, děkujeme všem za růžičky, za donaty. To bylo skvělé, Cunič! To bylo skvělé, na to já budu vzpomínat do konce Já jsem neskončil. On ještě neskončil, on jede dál! Dávej, kámo, ukaž, co v tobě je! A teď vidíte ten důvod, proč já sedím tam vzadu a Martin je tady. Díky moc všem, co jste si dívali. Děkuju všem, co se budete dívat nadále. A nezapomeňte, že růžičky jsou život. Růžičky jsou bomby. A na našem kanále jedeme mega bomby! Dobrou noc! Dobrou noc!